Dobré odpoledne, moje jméno je Ondřej Caletka, pracuji ve sdružení CESnet a dnes bych vám chtěl povídat něco o tom, co zažíváme v zásadě na denní bázi a sice nějaké DDoS útoky, které více či méně pravidelně zaplavují naši infrastrukturu. Tak na začátek to obrázek, který už tady ukazoval kolega Opolcer, sdružení CESnet určitě není jenom ta síť, která byť tvoří nějakou zásadní, signifikantní část toho sdružení, tak rozhodně není to jediné. Už jste tady slyšeli přednášky o tom, že staráme se o síťovou identitu. Máme také, už jste viděli jste předchozí přednášku o tom, jak se zajímáme o nějaké monitorování a měření na síti. Máme taky bezpečnostní tým, který má například forenzní laboratoř, to je to velké logo FLAB, a máme další projekty, takže tohle všechno dělá sdružení CESnet. A v tuhle chvíli bych chtěl teda navázat tím, jakoby čím se ten NREN, což je obecný pojem National Research and Educational Network, co je vlastně společné pro takovéhle sítě. Tak především je to dostatečně dimenzovaná páteřní síť. Tady vidíte, že ty nejtlustější čáry na tom obrázku jsou 100 gigabitové spoje a vidíte, že už jich je tam docela dost, že dokonce máme 100 gigabitové spojení k té panevropské síti Giant. A takováhle síť tím pádem má ohromnou kapacitu přenosovou, což je často žádané pro nějaké speciální případy, speciální použití. Třeba když v CERNu něco provedou nějaký experiment, začnou streamovat ohromné množství dat do všemožných vědeckých pracovišť po světě. Ale samozřejmě to může způsobit taky zásadní i problémy, pokud se tahle ta ohromná kapacita zneužije pro nějaké útočení. Specifikem sítě typu NREN je, že tam je ohromná variabilita toho legitimního provozu. Ten provoz může být v zásadě někde u nuly a pak někdo spustí nějaký experiment, něco se takového stane a najednou ten provoz vyskočí prostě na desítky gigabitů za sekundu a běží takhle nějakou dobu a ostatní běžní operátoři by třeba něco takového okamžitě vyhodnotili jako nějaký útok nebo nějaký problém s infrastrukturou. U nás je to celkem běžné. No a třetí takový bod, který je specifický pro NREN, že my v zásadě jakoby neděláme žádné filtrování na té páteřní síti, pokud si to zákazník nevyžádá, anebo pokud to není nějakým způsobem pro nás povinné ve smyslu třeba BCP 38, tedy filtrování zdrojových adres. Ještě o tom budu mluvit. Tady je typický obrázek, jak vypadá nějaký týdenní provoz na nějaké přípojce, takže vidíte skutečně, že tam jsou okamžiky, asi tak jako z neděle na pondělí v noci se neděje téměř nic a pak jsou tam okamžiky, kdy tam prostě poměrně dlouho těch 10 gigabitů teče, takže to je pro představu, jak vypadá celkem běžný provoz bez nějakých zásadních útoků. Tak, teď těm DDoS útokům. V podstatě dá se říct, že je to taková nová moda. Jedna z takových zajímavých věcí, proč se vlastně útočí, je to, že to je taková zábava teenagerů, že zatímco dříve se prostě děti jako byly o přestávkách ve veřejném prostoru, tak dneska se bijí vlastně v tom virtuálním prostoru a dělají to třeba i tak, že když některý spolužák je úspěšný a provozuje nějaký herní server, na kterém si hrajou počítačové hry, tak ti ostatní si na něj koupí za své kapesné DDoS as a service, což je služba, která se normálně dá koupit někde na černém trhu, která prostě nějakým způsobem tu danou službu zaplaví provozem a tím jí znefunkční. Velkým cílem tohoto jsou zejména servery nějakých her a servery pro TeamSpeak, což je VoIP, něco jako VoIP a systém pro komunikaci právě hráčů v reálném čase během hraní těch her. Tohle je velikánský problém zejména pro provozatele VPSek, protože samozřejmě takový útok se střelí obvykle nejenom ten server, na který je cílen, ale i ten toho hostitele, na kterém může běžet další spousta virtuálních serverů. Takže vím, že třeba v nějakém sdružení, které se jmenuje VPS Free.cz, tohleto řeší celkem aktivně a víceméně mají pravidla, že zakazují provozování herních serverů nebo dedikují na speciální hardware, na který jsou jako určený pro ty útoky. My v CESnetu tohle úplně jakoby tak přesně nesledujeme, byť taky máme univerzity, které mají koleje a na těch kolejích mají třeba housingová centra, provozují tam takovéhle věci, tak ale upřímně řečeno u nás nestává se to zase tak často.
No, pak další bod, o kterém, který je teďka takový velmi aktuální, je hacktivismus. To znamená, že prostě když se nějaké komunitě něco nelíbí, tak to nějakým způsobem začne rozbíjet. Možná se zaznamenali, že včera Anonymous sestřelili stránky Senátu, což je takové, jako, nevím, jestli to zrovna jakoby není spíš jakoby, jako medvědí služba ve smyslu, jako, že tím dávají jenom těm případným lidem, kteří by chtěli usilovat o regulaci internetu, další argument do ruky, proč je potřeba internet regulovat, ale to ať si každý zodpoví před svým svědomím. Já bych osobně tady řekl, že jako můžeme předpokládat, že podobným dosom určitě bude čelit systém elektronické evidence tržeb, který má být postavený na internetu a který rozhodně je takový určitě minimálně z částí kontroverzní. A ten už tady zmiňovaný seznam stránek s blokovanými internetovými hrami, bude poměrně zajímavá situace, pokud na ten seznam poběží vytrvalý DOS útok po dobu delší než těch 15 dní, což je ta doba na tu implementaci toho blokování. A nikdo se k tomu seznamu nedostane. Čí to vlastně bude vina? No určitě toho provozovatele, poskytovatele internetu, koho jiného. Takže to je vidět, že taková věc prostě můžeme očekávat, něco takového se určitě stane. Co je v tuto chvíli takový zajímavý trend, je, že ty útoky se zkracují. Dříve ty útoky trvaly poměrně dlouho, teď už je běžné, že útok trvá méně než 5 minut a jsou dokonce i útoky, jejichž délka se počítá na sekundy. Co je tam za problém? No je to hlavně takové hraní na nervy těm adminům, protože pokud máte na Nagios, který standardně třeba monitoruje jednou za 10 minut, tak on vám prostě jednou za čas přijde e-mail, že se to rozbilo. A než se na to stihnete podívat, tak je všecko funkční, všecko spravené a vy vlastně vůbec nevíte, co se stalo. A pak se to řeknete, že to byl nějaký jako transientní jev, který sám zmizel, tak jednou přijde ten útok znovu a znovu se to rozbije. Samozřejmě pokud provozujete nějaké real-time služby, ať už to jsou ty online hry nebo nějaký streaming videa, tak i takovýhle krátký útok vás zasáhne. Nehledě na to, že dneska už je úplně jiná doba, než byla třeba v 90. letech, kdy prostě ještě admini pamatují, že v 90. letech klidně uprostřed dne udělali servisní přestávku a nějaký reload router, který trval 5 minut a on si toho nikdo nevšiml, protože ty stránky, které měly otevřené v prohlížeči, tak byly stále otevřené a nebyl s tím problém. Dneska, když 5 minut nějaká síť nefunguje, tak samozřejmě už to máte na Twitteru schytané ze všech stran, že si takovouhle věc nemůžete dovolit, takže jako už je úplně jiná doba a ten monitoring často ještě se zasekl v těch 90. letech, když kontroluje jednou po 10 minutách. Tady je třeba příklad takového útoku, který teda je tak dlouhý, že aspoň je zaznamenaný našimi měřícími systémy, takže tady vidíte nějaký UDP flood, který vidíte tam takovou jasnou špičku, kde prostě najednou ten provoz vyskočil a velice rychle se zase vrátil zpátky. Vidíte tam něco? Ano, něco je tam vidět až k jednomu gigabitu provozu. Tak, jak to vypadá, jak aktuálně ty útoky probíhají, je to v zásadě stále to též, to znamená bezespojové protokoly, ať už na UDP, nebo i TCP SYNFLOOD, což je vlastně taky bezespojový protokol. Nebo respektive ten protokol je spojový, ale k tomu spojení nedojde. Stačí jenom to zaplavení tím SYNem, už to vyčerpá dostatečné množství prostředků a může způsobit zásadní problémy ve výkonu té služby. Často se s tím kombinuje se falšováním zdrojových adres, byť naše síť se proti falšování snaží bránit, stejně jako by nám to nepomáhá proti tomu, aby na nás neútočily ty ostatní sítě. Kromě těch synflodů je časté UDP pakety, ať už přímo, nebo jako DNS odrazy. A řekl bych, že v poslední době spíš než DNS se dává do popředí ten NTP, který má, byť ta zranitelnost byla oznámená už před více než rokem, možná před 2 lety, tak stále prostě spousta zranitelných NTP serverů otevřených do internetu, které dokážou ten provoz zesilovat úplně ohromným způsobem. No a další podobné protokoly SNMP, SSDP. Já jsem člověk, co se zabývá primárně o DNS, takže tady mám jako ukázku takový ten útok na náhodné subdomény, který je takový jedna z těch mladších věcí v DNS, taková novinka, počívající v zásadě v tom, že využijete to ohromné množství otevřených rekurzivních resolverů, které jsou po internetu k dispozici a všem položíte dotaz typu náhodný řetězec .www doména, kterou chcete zničit .cz nebo jiná teplovel doména a
protože použijete náhodný dotaz, tak každý takovýhle dotaz je vždycky těmi otevřenými resolvery forwardován, přesměrován na ty autoritativní servery, které se pod náporem dotazů z celého světa zhroutí. A jak se zhroutí, tak dojde k takovému hezkému zpětnému rozptylu na ty rekurzivní resolvery, který tím, že přestanou dostávat odpovědi, tak vlastně dojde k zásadnímu vyčerpávání jejich prostředků, protože jejich prostředky na provádění těch rekurzí jsou nějakým způsobem omezeny. Takže to je třeba docela zajímavá věc, která teda se objevuje dříve či později a má jakoby zásadní jakoby jediné, co se s ním dá dělat, je nasadit nové verze těch rekurzivních resolverů, které proti těmhletěm zneužitím nějakým způsobem bojují a na autoritativní straně samozřejmě posílit tu kapacitu mnohonásobně víc, než je běžně potřeba. Taková zásadní otázka. Kdo neví, co je to BCP38? Můžete zvednout ruku? Je vás tady opravdu pár. Když to řeknu jednou větou, BCP38 je RFCčko, které říká, že jako provozitelé sítě byste neměli pouštět do internetu pakety se zdrojovými adresami, které vám nepatří. Je to strašně jednoduché, jako není na tom, co dalšího říct, ale přesto drtivá většina síťových operátorů to neimplementuje. Proč to neimplementuje? No, ono to nemusí být nutně jako jejich liknavost. No, to je tak, že tohle je jednoduché, když jste čím blíže jste ke koncové síti, tím je to strašně jednoduché. Když se od té sítě vzdalujete a najednou tam začnou přicházet nějaké alternativní cesty, kudy se ta data můžou šířit, tak to začne být problematičtější, protože nemůžete použít nějakou automatickou kontrolu, která se třeba v Cisku jmenuje URPF check, unicast reverse path forwarding check, který kontroluje se, jestli ten paket přichází z toho směru, odkud by odcházel směrem zpátky. A vy vlastně, když používáte multihoming, tak máte smůlu, tohle použít nemůžete. Můžete použít tam něco, čemu se říká loose mode, což v podstatě říká, že umožníte přijmout cokoliv, pokud do toho vede routa, což jako pokud máte v tom routu default router, tak vede v podstatě na všechny adresy, takže to nefunguje vůbec. A co existuje, je napsáno v BCP84, je Feasible Reverse Path Forwarding, což je věc, která by měla fungovat, protože ty nabere ty data o tom, které adresy jsou použité ze směrovacího protokolu, kterým se ty prvky domlouvají. Ale to bohužel do dneška drtivá většina boxů nepodporuje. Takže třeba naše řešení v tuto chvíli je takové, že skutečně máme na všech zákaznických portech ručně spravované ACLka, které povolují adresy konkrétních zákazníků. Což jako dokážete si představit, že to je řešení, které asi těžko škáluje, které je náchylné na chyby a které prostě vyžaduje nějaké poměrně zásadní množství investovaného času. Tak, co máme ještě další zkušenosti, co se nám už stalo? Tak stalo se nám třeba, že máme zákazníka, který má, protože máme ty zákazníky, ty velké univerzity, které mají ještě poměrně dost adres z té doby, kdy IP adres bylo poměrně dost. Takže máme třeba zákazníka, který má /16, to znamená 65 000 adres, a z toho používá jenom /17, jenom 32 tisíc. A druhou polovinu nepoužívá, nicméně ohlašuje, jako že jí má. A teď stačí, aby přišel do této druhé poloviny adresního prostoru nějaký paket. A ten paket dojde k routeru klienta. Router klienta nemá kam ho poslat dál, tak ho pošle zpátky do páteře. A najednou na tom posledním hopu se nám vlastně ten paket znásobí, dejme tomu 128krát, než se vyčerpá TTL a ta linka se přetíží. Jo? Takže takhle úplně snadno je možné zadosovat, když někde zapomenete na nějaký výchozí záznam ve směrovací tabulce. Další věc je, že naše síť má hromadu upstreamů a opravdu se snadno může stát, že přijde útok, který vám zahltí nejenom gigabitový port, to je celkem běžné, ale klidně i 10-gigabitový port. Tady vidíte ukázku, kdy v jednu chvíli nás někdo zaplavoval UDP pakety o celkovém toku přes 14 gigabitů za vteřinu. Takže jako dávat 100-gigabitové síťové karty do serveru asi není úplně realistické, takže s tímhle musíte bojovat nějak jinak. Tak, co s tím děláme? První věc, co máme k dispozici, tak je RTBH pro klienty. RTBH znamená Remote Triggered Black Holing, to znamená, že dálkově ovládané zahazování do černé díry. Spočívá to v tom, že vlastně ty útoky vždycky míří na malé množství IP adres, nicméně vy potřebujete, vám ty útoky zahltí celou tu linku. Pokud má univerzita připojení pouze třeba o kapacitě 20 gigabitů za vteřinu, tak prostě ten útok na jednu adresu zahltí celou tu linku a už není k dispozici ani pro všechno ostatní. Takže vy potřebujete v takovém případě, když jste v roli té univerzity, nějakým způsobem instruovat tu páteřní síť, aby ten provoz zahazovala ještě předtím, než se dostane k té vaší poslední míli. A k tomu přesně slouží to RTBH.
V tuto chvíli to umíme teda s tou granulitou IP adres. Připravujeme se na nasazení BGP FlowSpec, což je standard, který umožňuje vlastně ještě lépe, ještě jemněji určovat, jaký tok nás zajímá a jaký tok ne. To snad budeme mít někde v průběhu léta s upgradem firm vlastně operačních systémů těch všech síťových prvků. Další opatření, které jsme zavedli, teď nás dost útočí počasí, tak doufáme, že to tady nespadne. Další opatření, které jsme zavedli, je vlastně omezování rychlostí těch masivně zneužívaných protokolů na vnějším perimetru sítě. Takže zjistili jsme, že typický provoz NTP z naší sítě ven je kolem 2 megabitů za sekundu. V případě útoku ten provoz vyskočí na gigabity. Asi nemá smysl tvrdit, že když bude gigabitový provoz protokolu NTP, že to bude legitimní provoz. Takže přistoupili jsme k tomu, že jsme začali nějakým způsobem měřit a kvantifikovat, jak velké toky nám tam chodí a nastavovat stropy ve smyslu rate limitingu, kolik toho tedy maximálně přijmeme, tak nějak jako na 10násobek obvyklého provozu. Funguje to třeba pro NTP, funguje to třeba pro SNMP, kde ten provoz je poměrně malý. Tohle už těžko funguje pro DNS, kde DNS provoz je poměrně velký a na té globální úrovni je těžko nějakým způsobem kvantifikovat, co je ještě legitimní provoz, byť zvýšený a co už je útok. Takže tam jedeme ještě trošku jakoby jemněji a máme vlastně ty kvos skupiny, ty jednotlivé fronty pro ty rate limitingy máme rozdělené po blocích /16, čili každý 65 000 adres má samostatnou skupinu, která má povolené nějakou hodnotu datového toku a více tam zařezává. Bohužel, z mého pohledu bohužel, já jsem takový ten jako idealista, který si myslí, že by všechny sítě měly fungovat a jedna věc, co by jako na síti mělo fungovat, že měly umět přenášet ten fragmentovaný provoz. Museli jsme sáhnout i do toho, že jsme začali omezovat četnost těch fragmentovaných IP fragmentů, protože zase se ukazuje, že v reálném provozu se v zásadě nepoužívají a při útoku je to jedna z hlavních zbraní, takže prostě asi je potřeba zavést pragmatismus a nepřenášet úplně všechno. Tady ještě krátce k tomu RTBH, já jsem se dostal na konec času, můžu trošku přetáhnout, tak ještě trošku to urychlím. Jak jsem říkal, RTBH vám umožňuje vlastně distribuovat pravidla o tom, který provoz máte zahodit někam dál od sebe, to znamená buď do vaší páteřní sítě. My to máme ještě nastaveno tak, že vlastně to RTBH se umí přenášet i směrem k našemu tier 1 providerovi, což je Telia Sonera. Takže když nám přichází útok z Telia Sonera třeba na nějakou konkrétní univerzitu, tak přímo ta konkrétní univerzita dokáže vlastně tu informaci o tom, že ten provoz nechceme, přenášet až tam. Kromě zahození my to taky umíme přenést na tu IPFIX sondu k další analýze provozu, případně když je potřeba. A ještě taky je důležité, že tohleto je samozřejmě povinné v rámci toho klubu Fénix, kterého jsme členem, což určitě jste slyšeli, klub důvěryhodných sítí v rámci výměnného centra, výměnného uzlu NIX.cz. Další věc, kterou máme funkční, kterou používáme při nějakých zásadních útocích, je služba, která se jmenuje Firewall on Demand, kterou provozuje Giant, což je ta transevropská, panevropská akademická páteř. V zásadě je to přívětivé webové rozhraní, kde si může každý NREN pro svoje adresní rozsahy nastavit firewallová pravidla, který provoz do své sítě přijímat nechce. A tahle firewallová pravidla se pak pomocí právě BGP FlowSpec distribuují v celé té žiantí páteři, takže už se v té žiantí páteři nepřenášejí. Že v zásadě tímhle tím způsobem je možné celkem selektivně, protože je to založené na FlowSpec, tak je možné vybrat i konkrétní protokol a tak podobně. Takže tímhle tím způsobem je možné zase se bránit útokům přicházejícím z toho žantu. Co ještě nemáme, ale co je další služba, o které bych chtěl jakoby dostat jí do podvědomí, tak je UTRS, neboli Unwanted Traffic Removal Service, což je komunitní služba, kterou zajišťuje organizace Team Camry, to je taková známá organizace v té bezpečácké oblasti. V zásadě to funguje tak, že Team Camry provozuje centrální root server, se kterým se navážou BGP sessions jednotliví operátoři, kteří se stanou členem tohoto projektu, může to být vlastně kdokoliv. A potom kterýkoliv těchto operátorů může do toho root serveru poslat IP adresu, pro kterou si nepřeje přijímat provoz.
A tahle ta informace se rozšíří do všech těch participujících členů, čili ta nežádaný provoz není odstraněný až té síti cílové, ale je odstraněný co nejblíže té zdroji. Kdykoliv dojde do nějaké sítě, která má nasazenou UTRS, tak už té síti je zahozen, aniž by se šířil dál. Takže cílem je vlastně ušetřit peníze za transitní konektivitu na přenášení balastu, který se stejně na konci zahodí, protože je nežádaný. Tak tady bych chtěl ukázat, jak vypadá praktické nasazení těch rate limitingů, čili tady máme nějaký ten NTP provoz, tady vidíte NTP provoz za 4 měsíce, vidíte, že je v zásadě takový nějaký konstantní a pak tam jsou takové 3 špičky a vidíte, jak na ten systém zareagoval, že prostě v momentě, kdy ty špičky nastaly, tak tady je vidět vlastně, že naskočil ten druhý graf, ukazuje počet discards, to znamená zahozeného provozu, tady vidíte, jak ten provoz začal být zahozen a v tom posledním je tady vidět vlastně statistika té fronty, vidíte tam, že prostě v té chvíli došlo k zahazování. Samozřejmě problém je, že pravděpodobně se zahodila ale spousta toho legitimního provozu, ale u toho NTP asi když nějakou krátkou chvíli nebude fungovat synchronizace JASu, ona stejně nefunguje, když je to pod tutukem a ta linka je přetížená. Takže jakoby to není žádné, asi to není horší, než kdyby tam takové opatření nebylo. Tady je ještě detail, tady je vidět, že prostě ten NTP tok se vystoupal na 4 gigabity a po aplikaci toho filtru vlastně výstupní tok je 20 megabitů, což je něco, co už ta infrastruktura běžně zvládne. Tady je vidět zase nějaký zesilující útok pomocí DNS, tady vidíte, že kdykoliv tam vidíte v tom sloupci SRC port a DSL port 0, tak to neznamená, že to bylo z portu 0, ale to znamená, to jsou ty následující fragmenty. Když používáte IP fragmentaci, tak pouze v prvním paketu víte informaci o čísle portů, v dalších paketech už nevíte nic, tam prostě víte, že to je nějaký paket, znáte jenom zdrojovou cílovou adresu. Jak to vypadá v grafu, vidíte, že ten zelený sloupec jsou ty fragmenty a ten modrý sloupec jsou ty nefragmentovaný provoz, takže vidíte, že najednou ten fragmentovaný provoz tvoří prostě majoritu provozu a je potřeba s tím něco dělat. No a tohle už je vlastně závěr mé přednášky a kdybych to chtěl nějak shrnout, tak DOS útoky bohužel jsou stále častější a asi bude hůře. Tím, jak se zkracuje ta doba jejich trvání, tak už nepřipadá pomalu v úvahu nějakým způsobem manuálně zmírňovat a je potřeba tohle to dělat nějak automaticky. My se snažíme vymyslet něco jako pračku, která by se dala nasadit a která bude ty útoky zmírňovat nějakým způsobem automaticky. Pak další bod, na který bych chtěl poukázat, tak je skutečně, že i ten dnešní síťový hardware stále nepodporuje takové základní klíčové funkce, jako třeba ten feasible reverse path forwarding. A tak bych vás chtěl požádat, protože oni to ty výrobci tam sami dělat nebudou. Vy musíte prostě to po nich chtít. A i když to po nich chcete, tak to stejně dopadne, takže to třeba naprogramuje jenom kvůli vám, pokud jste významný zákazník. Takže si můžete pak udělat představu o tom, jak to asi bude dobře implementované, ale možná, že časem, když se těch zákazníků sejde víc, tak už se to jako zlepší. Takže prostě je potřeba, pokud vyměňujete hardware, tohle to po nich chtít. No a další věc, která s tím souvisí, je, že je důležité utvářet a podporovat komunity, jako je Fénix v rámci Nixu, kde se prostě je možné sdílet zkušenosti, je možné si vzájemně pomáhat mezi vlastně konkurenty a je to vlastně taková forma autoregulace, která je vždycky příjemnější než nějaká zvrchovinocená regulace. To je asi tak všechno a jestli máte nějaké dotazy, tak se pokusím odpovědět. Zdá se, že dotazy nejsou, tak děkuji. Žádné dotazy. Děkuji Ondrovi Celetkovi.